Jmenuji se Alexander Puškin, jsem z Moldavii, je mi 19 let, bydlím v Čechách už asi 9 měsíců. Tak, hlásíte se na VŠHT. Proč jste si vybral tuhle školu? Protože myslím, že to je největší univerzita v České republice a ona má dobré jméno a hodně známých lidí jsou absolventi ty vysoké školy. A jeden z odvětví výroby je chemická technologie a výroba nápojů a potravin. A proto jakoby chci studovat v České republice. Evropská vysoká škola, takže má akreditaci v evropských státech a to je taky důležité pro mě. Lidi už nepoužívají naturální potraviny. Jakoby my snažíme vyrobit mléko, ovoce, zeleninu a to všechno není jakoby zdravé jídlo. A to může dělat hodně zdravotních problém. A proto, aby lidi nezemřeli, tak oni potřebují těch, kdo by ten proces kontroloval. A taky lidi vždycky jedli, jedí a budou jíst. Takže chtěl bych pracovat ve výrobě. Myslím, že v prioritě je výroba piva nebo vína. Myslím, že to jsou nejpopulárnější výroby v České republice a taky v celém světě. Zajímavé. Chemie, myslím, že je nejmladší z věd. Vznikla v průběhu 17. 18. století. Její předchůdkyní byla alchemie a na rozdíl od dnešních chemiků ty alchemisty snažili vytvořit zlato a elixír mladý a nesmrtelnosti. Ale chemie je taková přírodní věda, zkoumá látky a jejich změny, mimochodem všechno, co nás obklopuje, je chemie. A taky ty látky mohou mít zajímavý tvar, barvu nebo vůni. Takže Otto Wichterle, to je tvůrce kontaktních čoček. Je Emil Votoček, jo, samozřejmě. Protože on je soautorem českého chemického názvosloví Prelog. A má Nobelovou cenu v organické chemii.